Víte, co mi teď došlo? Že já už 12 let chodím do školy a ještě mě polovina z těch 12 čeká. A víte, co je ještě víc crazy? Že jsem až teď přišla na to, že prostě existuje aplikace, která mi vytvoří test, který pravděpodobně mi dá i ta učitelka. Stačí si jenom nahrát poznámky v aplikaci Astra AI, tady dáte si nový test, vyberete si ten předmět, z kterého to je, třeba matika, kdy máte ten test, na jak musíte napsat a pak si jenom z fotek nebo PDF nahráte své poznámky. No a pak tady máte vlastně shrnutí toho vašeho materiálu, který jste nahráli, vy si dáte vytvořit. Teď se vám to zobrazí všechny funkce té aplikace, ale nás teď zajímá ta zkouška. A tady dáte simulaci testu. Nastavíte, na jak dlouho bude, třeba tady dávám 45 minut. A hodím vlastně zadání, vy vždycky odpovíte a takhle jednoduše prostě pokračujete dál. Takže jestli nechcete promarnit tolik let jako já, tak to zkuste, protože vám to ušetří několik stresu, času a všeho a je to prostě super a vážně vám to ulehčí život.